no, co budeme, jako, no jasný. Tam to je. No teďka se to prostě rozdělí, že 5 bude bránit a 10 bude dobývat. Jo, takhle. Takže úplně zase jiný týmy. No oni se jenom sundají návleky, takže barevný budou dobíjet a bez barviček budou bránit. Tak běž. Počkej, oni jdou už do baráku tíhle? Jo. Tak ještě jeden k ním. Tak já jdu klidně bránit. Jo, jdeš? Hele, jako ty, co to dobíjejí, to je samozřejmě těžší, že jo? Musíme se rozdělit, aby jsme šli jedni tohle tou hlavní branou. Raz, dva, tři. Půjdeme tímhle s tím hlavním vchodem a pak zadem. Ale zadem musíš bacha dávat nahoru, protože tam je to probořený a z vrchu tam na tebe to. A je tam takovej, že tam jsou ty točící schody a je tam takovej, hej lidi, poslouchejte, přijďte sem. Tohle je fakt těžký to být, vole. To... Tu děláme jak minulé, hele, zase všichni. no, jsou ty granáty a raketomety. Když uděláme rychlej proces. Ne, nás teďka 10, tak abych 5 šel tady lidský štít, tudy má. Nemůžeme si půjčit štít? No vezmem si. A pět bych to vzal tím zadem. A tam jsou ty... No a to se zase můžeme rozdělit, že jo? Polezeš oknem? Ne, a teď budeš tady střílet a oni... Takhle se budeme líp krýt, že jo? Oni se musí ale taky rozdělit, že jo? No, ale oni to mají mnohem jednodušší, protože tady je díra nad těma dveřma mají díra, takže z vrchu to tam můžou kropit. A pak když samozřejmě v okna, ty nevidíš dovnitř, jak je tam tma, že jo? Oni tě vidí mnohem líp. To jsou ty druhý dál od nás. No. A ze zadu bychom mohli vzít jako půlka a tam jsou dřevěný štafle a ty točící schody pak, když se tam k ním dobijem. No, jenomže... A takže když je zaměstnáme u těch schodů, tak 1, 2 můžou vylízt po tom dřevěném stupišti, když to tam vymátíme. A my musíme všechny zabít jenom. No. Pohoda. Taková rutina, no. Ale když jdeš ze zadu, jak tam nejsou dveře, jak tam je díra, No. tak oni z druhého patra krásně vidějí. Musíme to tam právě nahoře to. To musíš pokrýt tady, jak je střed. Já nevím, jak jinak, no. Nebo všichni, jestli všichni bokem, jako oknem. Ne, ale myslím tam to. Ale minule jsme se domluvili, jak půjdem. Jeden proskočil oknem a dostal to, že jo? To bylo ty, ne? Vlastně o to nejde, to jako já jenom potřebuji. Jsi první na řadě. Ne, já jsem byl tam s váma, bude mít štít? ale to... Asi Láďa, ne zase. Jo. Ale za štítem musí aspoň 2 fakt. Však jo, všichni, nebo těch 5, že jo? Martin, stáhneš mi to tady tu gumu, prosím tě. Tak je půjdeš štít a všichni. Dobrý. No však jo. Vidíte tu značku, ta je moje. Ty nejdeš teda, ty? Ukazuju na svoji značku. Na svou masku. Rozbilo se to? Já jsem takhle stál tam na tom, že jo, na těch šutrech. No já jsem jen viděl, jak tam vylídal ta zbraň a začal jsem střílet, že jo. A říkal jsem si, že to už mám tak 3krát. No se otočil. Nezájem. Nebo s další okýnkem necítíš tam adrenalinu. Ne, minule jsme šli tady 5 asi těma dveřma a rozstříleli jsme to. Jo. Kde je štít? Oni ho šlohli. Aha, tak já myslel, že ho jsme ho vzali. Bych jim dal. Tak jdeme dovnitř. Pro finty. Pojď, Dádo. Ale teď jsem jim dodal hodně sebevědomí, jo. Doufám, že je zlomíte, jako. Taky hraješ na všechny strany, ty jo. Teďka dojdou hodně. Padáčkem jdeme oknama, jo. Hlavně spolupracujte s tím systém, jo. Láďa si... Ale dej mi tam 100, Jinak prosím se tě. vám zle povede. No. No. Nemají návleky. Až potom bych tam šel, jo. Mhm. Vyšleme tam tam. Hlavně bacha fakt na ty okna, jo? Na ty okna a z vrchu prostě to můžou kropit, no. Tak jak to uděláme? Vidíš tady tu díru třeba hnedka na tom rohu, tam to prostrčí a jsme všichni mrtví, jo? Nepůjďte moc daleko kolem toho domu. Těžko se tam dostáváte.
Když umřu, tak si rychle ten štít někdo vemte. Jasně, jo. Já mi to štítem, abys to mohli, já půjdu za Láďou. No ty jsi vysoký, to bude dobrý, že ty ze mě můžeš střílet. Tak počkej, kdo jde s Láďou? Já s ním nejdu. Pamatujte si teda, že prst jeden nebo zásah do prstu nic, jo, takže to jenom bolí, takže to je jenom povolený pí a kdo nechce, jo. A jedeme dál. Počkejte, pojďte s tím štítem, kdo s ním půjde. Nebo s Láďou, teď nám taktiku. No, to už jsem říkal předtím, teďka to uslyš. 15 půjde tudy. A kdo je těch 5? Nevím, to si musíme říct, já půjdu tady tudy. Není to hodně 5. A zbytek, já si myslím, že nevím, ale jsme točili takhle a v pohle. Ale jdeme ještě nějak zadem, ať se musí taky No a rozdělit. teď musíme jít takhle zadem, ale bacha tady na ty okna a tam to je probořený, takže tam o tom točí, ať to nestřílej. No takže tudy přes má přes ty, a zádu přes no. Nesmíme chodit jakoby úplně... Ale Honzo, ty to tam znáš zádu, tak tam budeš zadem, jo? Já jdu s tebou, Láďo. Jo. Kdo půjdeš ty se mnou? Rádo? A taky je to na písku. Pojď dál. Tak kdo jde? Kam? Pojďme tady za to a vyjdeme. Já můžu jít vedle, já si tam připojím za to, jo? A nebát se, Dádo, prostě jednu schytáš, nic se neděje. Tak já jdu až na druhou. Ne, jak se rozdělíme, tak to je v čoudu. Ale můžeš jít druhýma dveřma. Jak to je teda s technikou nás tam hezky? Vědí o tom někdo tam? Prostě žádný spěch, prostě, Jo? pomalu. Já jdu hned za tebou. Jo, jdi. Jdu za tebou, Láďo. Děláš tam dozadu, Dádo. Bacha. Nejdřív flintu. Vidíte tam. Jo, hlídám. Pomalu k jednomu rohu jenom. Dádo. No, hlídej tady. Bacha tady za dveřma. Ty dveře byly jinak, tam ty tam nebyly takhle opřený. Jo? Tamhle to. Hlídejte tam. Dádo, podej tamhle to dřevěný. Hlídejte to, ať nás to nejdou. No, podej to Mároj. Co, Láďo, máš? Hlídejte fotku. Tam kdo? Nevím. Oni budou ve vrchní patře, ne? Hele, chtělo by Počkej, to... já kouknu. Ale ten se štít. Ne? Mě tam vymlátili. Kurva. Dobrý, jdem dál. Jdem. Za štítem. Hlídej tam ty dveře. Vždycky protějšího. Budu nahoře. Co jsme poslali zadním chodem už jsem dala. Budeme navrch. Tady musíme hlídat.
Máš? Pojďte sem, barevný, máme je. Jo? Ne, jsou nahoře. Kryjte tady k pravou stranu. Jo, tam je Martin. Pojďme u schodů. Tam je náš, jo? To byl Láďa, pojď. Není! Je tam naproti. Zatím může Honza se Štěpánem. Je přímo naproti schodům. Těm to vykrýješ, ne? Jo. Ale tady... Je otevřená pravá strana, víš? Já jsem to dostal do hlavy. Dostal jsem to, nebo to je odraz? Vypadá to jako, že jsem to dostal, nebo odraz? Že odraz. Já taky myslím. Jo? To máš taky. Já si taky myslím, že bych to jako cítil jinak. Kdybyste dostal přímo. Já si myslím, že se to rozbil ten štít, víš? Protože jsem cítil... Jako v jestli ještě barevné. Hej, tak nevím, co to má. Dostaneme se tam minuty? Kryjte ty dveře. Ale to už řík, ale to nedáme. Musíme do schodů. Jo, pálíme. Mami. No. Mami, jdu ven. To jsem tam dal klukům, oni ho ještě budou potřebovat. Ne, to se odrazilo a teďka jsem dostal sem. Zepni to. A jo.